Ahoj, krásné kančky. Dneska si dohráme první kapitolu Poppy Playtime. Nebo jak já rád říkám, Poppy Playtime. Jaj bože můj. Jo, dneska se z toho pokadíme. No každopádně, jestli jsi neviděl předchozí díl, tak máš tady teďka kartu, dokoukej ho, jinak tohle pokračování logicky nemůžeš pochopit. No a samozřejmě dej like na tohle video, aby se ještě víc bál a třeba v budoucnu natočíš nějakou další hororovku. A samozřejmě, když bude 3000 lajků, tak se tohle udělám sérii v Minecraftu. No a dneska napiš do komentářů slovo Hoogie Woogie, což je taky ten modrý příšerák. No a taky budu hrozně rád, když si budeš pod stromeček přát můj merch. Odkaz máš dole v popisku, nebo teďka v kartě, rychle se prodává, takže objednávej rychle. No a dokonce tam jsou i tyhle nádherný bakuše! OK, jsme tam, kde jsme minule skončili, což je tady ta továrna, kde si máme udělat svoji vlastní hračku svého vlastního kamaráda. Takže hádám, že to bude fungovat nějak tady. A ono to nejede. Počkat, jo, tady je totiž napsaný needs power, takže my to tady musíme nějak nastartovat. A jdeme tady nahoru, tam myslím, že je televize, a jdeme se kouknout na nějaký další filmeček, co nám to schválně odhalí. Takže počkat, myslím si, že je někde tady, ano, tak. A je tam přímo tady na tuhle růžovou, takže hop, pošli to tam. Ok, interviewer se ptá Stelly, co jako proč chtěla tady pracovat. A že bych mohla pracovat prostě v factory a mohla prostě dětem dělat radost. Tak to je úplně úžasný pocit. A že jí to někdy chybí. A že by se ráda vrátila zpátky, aby mohla být dítě. Je to divný, protože... Že vlastně dospělí jsou děti, ale starší, že každý podle ní k něčemu jako mladý. A ten interviewer řekl, že trošku jako začala se bavit o něčem, na co se jí jako neptal, že trošku jako je taková poblázněná. Takže to byla ta Stella. No, každopádně, jo, vypadá to, že tady to máme nastartovat, takže tady máme zase nějakou další hádanku. Takže musíme to projít tudma, ale vypadá to, když se koukám na ten bar uprostřed, na tom crosshairu, tak nám jaksi nebude stačit, a mě to tahá dolů! A ne, po, co? Já tady visím! No ještě předtím, než se ikon totálně z téhle hry podělá, tak tady máme menší zprávu od sponzora dnešního videa. Sponzorem dnešního videa je World of Warships. Bitevní námořní hra od tvůrců World of Tanks, která má úplně nádhernou grafiku, hrozně moc map a hrozně moc úžasných lodí. Dokonce tuhle hru můžeš hrát jako mulťák s kámošema. No a pokud se zaregistruješ přes odkaz, který je dole v popisku videa, nebo v připnutém komentáři, tak dostaneš speciální balíček v hodnotě 25 euro a zároveň podpoříš můj kanál. V tomhle balíčku dostaneš 200 dublonů, dvě úžasné nadupané lodě, 2,5 milionu herních kreditů a dokonce i prémium na 7 dní, za který si musíš normálně platit. A nově hraj na konzolích, takže dole máš odkaz, můžeš to taky zkusit. Takže ještě jedno, jak říkám, nabíjej buď do popisku, nebo do komentáře, stahuj hru přes ten odkaz a podpoř můj kanál. No a teď se můžeš podívat na ikona, jak se totálně podělal. No tak jsme spadli dolů, tak ještě jednou. Počkej, a co máme tady? A adopt orphan today, že si můžeš adoptovat sirotka, vtf. A já už myslím, že vidím, jaká ta hádanka bude. Hádám, že máme projít takhle tudma. Tak. Takže to teďka vezmeme, počkej, hop. Nabůstíme to, a teď to musíme obtočit tady. I tady. A teď bychom se potřebovali nějak dostat sem. Počkat. Tak. Takhle. Takhle. Pojď. Ne! Já zase vysím. Ach jo, jak to mám udělat? A ty úplně takhle mě vždycky bolí hlava, když spadnu. Já myslím, že už jsem na to možná přišel. Já si to možná musím potáhnout tou druhou rukou. Počkej, schválně. Hop. Yes. OK, tuhle ruku máme stále, vidíte, na té elektřině. Takže teďka jednoduše to tady obtočíme, uděláme takhle. A jo, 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 teďka máme víc. A bum, ruka, pojď, funguj. Yes. OK, vypadá to, že jsme to nakopli. Tak a teďka vypadá to, že... Co tam je napsaný? Power on. No to musíme aktivovat. O, asi jo. Nic se nestalo. Nepřepínejte kanela! Kámo, dívej na ně. Počkej, není tady doufám náš milovaný Hugoušek Bugoušek. Co to je tady? To se leskne. Vypadá to, že to je... Už tam rozli páčky, let's go. A už tady nám něco jede. Jo, počkej, to si budeme dělat takovou tu kočičku, ten beat, nebo jak se to jmenuje. A tady. Otevři pusu. A už se nám to skládá. Jo, fakt že jo. To je ta včelí kočička. Ta Beecat, myslím, nebo jak se jmenovala. Takže tu si máme tady udělat. OK.
Jo, teď se ta hračka asi skenuje, jestli je dobrá, jestli projde nějakým procesem. Doufám, že se tady neskenuje i někdo jiný. A vypadá to, že to je zatím všechno v klidu. No, okej, takže dej mi tu hračku, nevím sice na co ji potřebuju, ale prostě přišel jsem si tady udělat kamaráda, takže odteď, kočičko, jsi můj kamarád, takže pojď sem. Pojď sem, díky, máme ji. A teďka, jo teda máme asi dát sem. Jo. Scanning. To je co tam je? To je accepted, okej. Okay. Teďka stuff only do not enter, ok, a zase stairway to hell, ok, jdeme. Co? Pomoc! Ne! Co mám dělat? Pomoc! Hugi, kamo, chill. Smrt není jako permanentní, nekonečná. Probuď se. Hej, to mě mega připomíná, FNAFko. Tady tímhle. Proč jsem si myslel, že ta první kapitola nebo jen tak? Tady prostě máš takhle hezky černo. Víš co, tady máš takhle prostě vchod do černa. Kamo, já nenávidím horonovky, proč to dělám? Pojď, vylez. Tak, dobrý, chill. Kamo, ten je tak odporej! Tady máme asi jo. Okej, okay. Pojď sem. Dar, měj se. Oh. Easy. OK. To se mi nelíbí, kámo, že zdrháme turma. No jasně! Dar! Co mám dělat? Jaj bože můj! OK, ale teďka už aspoň vím ve dvou fázích, co mám čekat. Pojď, vylez, děkuji, tak, dělej, kámo, jestli mě dostane už tady. Kámo, ale jak má tuhle svou hubu? To bylo na tom náhleďáku. OK, nestrácíme čas, zdrháme, sice nic nevidím, OK, zasvít si tady. Tak a počkej, teďka on vyběhne naproti, takže musíme sem. Jo, no jasně. Don't, kámo, on jde za nama. Kam mám jít? Ne, Hugi, chilluj. Já nemůžu běžet! Já už nemůžu běžet, kámo, já se nechci ani otáčet! Dělej! Ne! Hugi! Chilluj! Dělej, běž! Ruce, počkej, dělej! Zrk to, pojď! Jo! Já... Tohle fakt nebyl overreact, já tyhle věci fakt takhle prožívám. V dětství jsem se prostě z jedné věci hrozně moc vylekal a fakt nenávidím jumpscary a tyhle věci, tohle bylo tak intense. Dobrý, takže my jsme teďka spadli odsud. Štěstí, že jsem si všiml tam toho boxu, že tam jsou ty ruce, to jsme asi posunuli, protože kdyby se to neudělali, tak by nás, já nevím, vylez nebo něco. Každopádně, týpek nám tady popadal, ale ona z něho vypadla krev. Jako jestli je to hračka, tak proč má v sobě týpek krev? No každopádně, to asi nebudu řešit teďka. Já jsem rád, že jsme se ho snad prosím zbavili. A máme tady kazetu. Gimme. Děkuji. A máme tady i televizku, takže doufám, že tady nebude nějaký zvrat a z té televize nevyleze ještě něco. Takže co tady máme za filmeček? Experiment 1006, prototyp, že jiný než jiný, jakože tady tihle ostatní prototypy, že neudělají dvakrát stejnou chybu. Ostatní prostě ty experimenty musí být uzavřený, takže to je jak SCPčka. Kvůli jménu jakože vědy. Oh. Kamo, to byl stejný zvuk jak chození v té ventce. Co když Hugi Wugi není hračka, ale je to tady ten prototyp? Protože týpek má v sobě prostě krev. Vidíte, tam se prostě rozmázl. Tohle se mi nelíbí. Proč to tady oběšený hračky? Tady jsou reálně, to možná symbolizuje nějak ty zaměstnance nebo něco takového. Protože jestli v té popy je někdo a jestli v Hugim je někdo, tak v těchto hračkách můžou pravděpodobně být ti zaměstnanci, nebo taky nějaká duše, někdo, prostě ten Hugi Wugi je reálně z masa a kostí, normálně tam prostě vykrvácel.
Dobře, máme tady, nevylez se tady teďka spoza schodu takhle, kámo, kdyby takhle teďka vyběhl. Nedělej mi zlé, podělal bych se. Kámo, nemáme rád ukolébavky v creepy dětských, jakože s hračkama hororových hrách. Kámo, tady byl nějaký jumpscare. Popy! A přestala hrát hudba. Ne, nevylítneš na mě, nevylítneš na mě, ne, začala hrát, dobrý, tak teď jsem se uklidnil, protože člověk, když přestala hrát hudba, je to divný. Brace for impact, bude jumpscare nebo něco? Okej. Okay. Otevřel si moji schránku. Popy. Okej. Okay. Okej, okay, chápu. Mhm. Nádherný otevřený konec. A ještě bych se rád připomněl, ať si stáhneš World of Warships z popisku videa. Musím uznat, že se těším teda na druhou část, která má vyjít někdy na začátku roku 2022. Ale tohle lidi, to bylo teda jako sakra intense. Ta zdrhačka před tím Hugim Wugim. Adixi, klipni tam prosím ještě nějakou vtipnou scénu z tohohle. No, myslím si, že stačilo. Ej, hoj!